Pane Skálo, vy jste dlouhodobě proti vyznamenání bratří Mašínů. Bývalý předseda vaší strany Vojtěch Filip je kdesi označil za vrahy. Vy sdílíte tento názor? Jaký je předmět vaší kritiky? Tak nejenom, že se dopustili nepěkných kousků v rozporu s právním řádem, ale oni až do své smrti litovali jedné jediné věci, že se jim těmi kousky ve stylu Al-Kaidy nepodařilo rozpoutat třetí světovou válku. A já jsem měl příležitost to předhodit jednomu z bratří Mašínů v roce 2008 ve vysílání BBC World Service. A moderátorka v Londýně z toho byla tak šokována, že celý ten pořad to posunulo velice pozoruhodným směrem. Odbojová skupina bratří Mašínů by mohla být ve hře tedy znovu po několika letech. My můžeme připomenout, že v minulosti její členy navrhoval na ocenění Senát. Tak není to jen otázka času, kdy dostane skupina bratří Mašínů vyznamenání, pane Skálo? Já myslím, že ten čas se naopak velice krátí, protože naše země se řítí do velké pohromy. Ta pohroma vystaví vysvědčení politickým silám, které se pokouší vyznamenat ty bratry Mašíny a pana Paumera. A až k tomu dojde a ulice se možná zaplní tvrdým odporem, tak šance na glorifikaci podobných forem třetího odboje, jak říká pan kolega, bude nulová. Pane Skálo, poprosím ještě vaše vyjádření. Jakou roli tedy právě plnily rodiny těchto, co bojovali za třetího odboje? Já si velmi vážím protifašistického odboje otce bratří Mašínů. To je úplně jiná kapitola a pokud někdo chce zvážit vyznamenání třeba paní Mašínové, tak možná, že mohl uvážit fakt, že byla dcerou pana Mašína, hrdiny protifašistického odboje. A v tomto kontextu si nepochybně nějaké ocenění mohla zasloužit.